Ahoj, já jsem Honza a vítám vás u dalšího dílu DC News. Ano, dámy a pánové, proroctví se vyplnilo. Zuřivost legie spaluje oblohu. Přehrady mezi oběma světy se hroutí. Snyder Cut konečně přichází. Pokud jste o něm ještě neslyšeli, tak se jedná o režisérskou verzi filmu Zacha Snydera a Jose Vídna Justice League. Ten se objevil před pár lety v kině, ale fanoušci ho přijali poměrně vlažně. A to hlavně z toho důvodu, že prý Joss Whedon zničil temnou filozofickou vizi Zacha Snydera. Těžko říct, jak to ve skutečnosti bylo, ale reálně je pravda, že se hodně a hodně přetáčelo. A od té doby Snyderovi fanoušci bombardovali DC s otázkami, kdy se konečně objeví Snyderova verze, která by měla být podle všeho nejlepší film na světě, protože se z toho stal mem. Samozřejmě všichni jsme věděli, že v té době tak nějak Snyder neexistuje. Věděli jsme, že existuje nějaký scénář, hromada natočeného materiálu, který je ale dost špinavý a bez efektů a hlavně Snyderova vize. A všichni jsme si tak nějak říkali, co by kdyby se něco takového reálně dostalo na světlo světa. No, teď už o tom diskutovat nemusíme, protože Snyderka si koupila HBO Max a rozhodla se dát 20 milionů na to, aby se tenhle film dodělal. Teda, pardon, už to nebude film, ale měla by to být televizní série. S tím, že se ten film prostě rozseká na několik epizod. HBO Max je nová streamovací služba, která přichází a chtěla by tak trošku konkurovat Netflixu, takže potřebuje jakoukoliv sílu, kterou může mít. Snyder, Snyder Cut a DC Extended Universe může být kontroverzní jak chce, ale ve výsledku se jedná o projekty, které mají ohromný bas. A samozřejmě nová streamovací služba na tenhle bas slyší. V tenhle moment je těžké říct, co vlastně nakonec v televizi uvidíme. A já se nebojím říct, že nikdy se nic takového vlastně ještě ani nestalo. Takže to bude minimálně zajímavý experiment. Co je ovšem jisté je, že skončí mem Release do Snyder Cut. Samozřejmě objeví se nový mem, který vznikne podle toho, jaký bude reálně Snyder Cut. Ovšem nemyslím si, že rozhodně vydrží tak dlouho jako tenhle mem. Ale není to jediná věc, která u DC končí končí taky dvě úspěšné série. A to Terrifix, které psal Jeff Lemire, ty končí podle všeho jenom digitálně. A to v září 30. číslem. Podobně je na tom i Harley Quinn, kterou v Čechách vydává BB Art. Ta skončí číslem 75, a to v srpnu. Samozřejmě je otázka, jestli obě série končí dobrovolně. Můžeme spekulovat o tom, jestli tohle třeba nebylo vyklizení prostoru pro 5G což je věc, kterou vymyslel Dan Didio a mluvil jsem o ní v minulých dílech. Ve zkratce šlo o zjednodušení timelineu, jinými slovy další restart. Za vlády Dana Didia by to byl třetí restart po New 52 a DC Rebirth. Samozřejmě Dan Didio tyhle věci nedělal z toho důvodu, že zbožňuje vytvářet nové světy, ale z toho důvodu, že DCčku už dlouhodobě klesají čísla. A tohle byl jeden ze způsobů, jak tam dostat nové čtenáře. Ovšem, jak nám ukázalo New 52 a Rebirth, čísla se sice krátkodobě zvednou, ale neřeší to dlouhodobý problém. Můžeme taky spekulovat o tom, že tyhle věci pomohly ke konci Dana Didia u DC. Samozřejmě těch neznámých je v tomhle příběhu mnohem, mnohem víc. Ku příkladu streamovací služba DC Universe. Ta nám odchovala Doom Patrol, Harley Quinn a nebo třeba zrušený seriál Swamp Thing, který momentálně odkoupilo CW a bude znovu vysílat první řadu. Momentálně streamovací služba DC Universe není takový hit, jak by si kdokoliv přál. Je to tak trochu daň doby, kdy za poslední tři roky se každá televize a každá druhá firma rozhodla, že bude mít svoji streamovací službu. Nakonec to samozřejmě dopadne tak, že většina z nich spadne a vydrží jenom ty nejsilnější. Buď to budou firmy, které mají kořeny hodně hluboko, jako je třeba Netflix, nebo streamovací služby, které mají za sebou hromadu peněz. Jako streamovací služba Amazonu a nebo Disney+, Plus, která pomalu vystrkuje zoubky, ale momentálně se stále jedná o spícího obra. V minulých dílech jsme taky mluvili o tom, že DC se pokouší najít způsob, jak dostat svoje komiksy blíž ke čtenářům. A to hlavně z toho důvodu, že kvůli koroně jsou zavřené komiksové obchody. A taky to, že hlavní distributor Diamond uzavřel svoje brány. DC se teda rozhodlo kontaktovat malé distributory. A právě díky tomu vzniknul nový měsíční edičák, který se jmenuje DC Connect. Jedná se o digitální v úvozovkách časopis, který můžete číst buď online, anebo si ho stáhnout. V něm najdete, co v následujících měsících čeká ve světě DC. Rád bych už konečně řešil, co bude příští měsíc vycházet, ale vzhledem ke koroně, která v Americe už zabila přes 100 000 lidí, není úplně ještě jisté, jestli datumy, které já budu říkat, budou přesné. Proto si počkám ještě jeden měsíc a pak vám konečně řeknu, na co se můžete těšit ten následující měsíc. Tak a to by bylo všechno pro dnešní DC News. Příště snad už budeme mít konečně trošku víc s tím pracovat. Já jsem Monza a děkuji za pozornost.